Další prázdninový díl. V momentě, kdy se blížíme turnaji Octagon 13 na Štvanici, vám chci představit nové dvě tváře OKTAGONu. Jednoho zatím zcela nepolíbeného. Ne, vlastně už to není pravda. Chtěl jsem říct nepolíbeného zápasy v kleci, protože pořád ho ještě vnímám jako víc Thai než MMA zápasníka. Dano Hromek, ahoj. Ahoj. A druhého možného zlatého chlapce českého MMA, o kterém mnozí snívají jako o velké hvězdě. Byť jeho rekord zatím tomu tak úplně neodpovídá, ale proč, to si řekneme. A tím je Leo Brichta. Ahoj. Čau Ondro, zdravím. <laughs> uh, blbý představení ode mě? No, mohlo být hezčí. Mohlo být hezčí? <laughs> to je na hovno, já furt jsem no, taky ne. pravdivý moc. Ale nebo byl by se to poslouchá, nebo není to pravda, co řekl? No, je to pravda, ale tak víš co, neposlouchá se to dobře. Neposlouchá <laughs> víš. Ale tak o to je to víc jako motivační, ne? Ale no, tak to já, já to je. taky vnímám, že můžeš být jako ten golden boy českého MMA. No, já taky doufám, no. <laughs> taky doufáš. Uh, pojďme rovnou na to. Proč tomu tak zatím není? No, tak jelikož není tomu asi tak, protože jsem do té. Tý přípravě asi nedával úplně všechno, protože, jelikož já chodím normálně do práce, já e, pracuji v korporátu americkým a úplně nevinu tréninku 100%, takže to vlastně dělám jako na jedno brdo, spíš jako hobík e, jako to mám, ale teď jsem seknul s prací a no a teď se to otočí. A co to byl korporát americký? Hele, no, 3M, jako, jo. jestli ti to něco říká. Jo, jo, jo. Jo, jo no, tak tam. Uh, no ale proč bychom, nebo abychom to uvedli, ty jsi byl fantastický v amatérech, jakou sám... se dařilo, no. Cože? Tam se dařilo, Tam se no. sakra dařilo, jakou <laughs> jsi měl bilanci nakonec? Hele, 31 výher a 3 porážky. A ty přišli kde? Hele, prohrál jsem dvakrát na mistrovství Evropy a na mistrovství světa, takže velký turnaj, no. A nějakou medaili jsi dovést nakonec? Jo, byl jsem třetí na světě, no. Třetí na světě. Mm. Byl to tam ten jediný střed s realitou doma, to vlastně sekal strašlivě, to ti lidi odpadávali z váhy, když tě tam měli vylosovanýho. <laughs> trochu jo, no, tak víš co, tam jdeš proti těm lidem, co jsou nejlepší zase z jiného světa, to je... Je to trochu jiný, no, než tady v Čechách, protože dřív ty amatéři, to nebylo jako teďka, tady se teďka zápasí fakt, co 14 dní, co měsíc je turnaj, ale tak to nebylo. To víš sám přece. No. Byly dvě organizace, které mezi sebou válčily, nikdo se nemohl dohodnout, jak to pořádně bude. Teď se to spojilo a už to tak nějak funguje, ale dřív to. Jenom abychom se upřesnili, bavíme se o amatérské scéně, to znamená Český svaz MMA a MMAA. A ti jsou teď teda jako, že spojení je spojení. Já mm. <laughs> bych to tak hrušově úplně neviděl. Nicméně, ty, to se mi líbí, jak ty o tom vyprávíš, jako veterán. Přitom, kolik ti je roku? 20 No, 21, 21 je, no, napěk? ale tak víš co. <laughs> já, já v těch <laughs> amatérech zápasy už od 15, takže víš co. Já už jsem snad od 16 zápasil může, takže to, je to, to vidím. Protože teď to víš sám, že ty amatéři začínali prostě pět let zpátky tady no. začínali. Dřív tady nic takového nebylo, takže to tady pomalu roste. A, až teďka je tady nějaký viditelný progres na té scéně, že se lítá prostě na Bahamy a takhle, nebo kde to byly? Na Bahamách byli. No, ne? na Bahamách, nebo nějaká jeho Africká republika taky. Dříve jsme si zápasili tady a byli jsme rádi vůbec, že nějaký zápasy máme. No, Zaspoň někdo přijde, no. To ty jsi zažil taky v Thai boxu, takhle amatérský, nebo ty jsi šel velmi rychle profi? až 14 zápasů jsem mal v amatéroch. Než, amatéroch jsi šel do profi. Mm -hmm. A ty jsi začínal Hanuman Bratislava? Nebo ještě? Uh, ne, Sparta, ty jsi byl z Gym. Gym, Bratislava. Ano. Potom Hanuman Gym Bratislava. Tak to bylo, no. byl byl Praha. <laughs> A na co vzpomínáš tak nejvíc té svoji… amatérské? No. Z No. <sighs> Najvětší si vzpomínám v nejlepším… Asi na dva turnaje na Maestrovství světa, čo byly v Tajsku. Tam jsem skončil bronzový. Tam jsem byl s Igorem Danišom na izbě. Jsme byli ah, spolu, no jasné, v A Igorko vyhrál, ten vyhrál zlatou medailu, já jsem měl bronzovou a potom ještě taky Evropský turnaj IF, IFMA, takže to bolo vlastně pod nejlepší organizáciou a ten som vyhrál, takže to som sa Potom jsem vlastně išiel do profi. A to bylo už pod uh, Hanumanem, je ano. to tak? Nebo ještě v Huronu no. si začal startovat v profi? Už, po, uh, už v Huronu ešte... si, že? Ano, Už v, ano, ano, ano. Ano, ano. Už v Hurone som štartoval profi. Tak, tak to bylo. Mm -hmm. A ty říkáš, uh, byli jsme si korem na izbe a tam to bylo ještě v pohodě. A teď už to není? Je, já si myslím, a, že je Tak ty jsi to já se chytám slovíčka. No, však mm, tam to bylo v pohodě. Možno je teraz na mě Je Je nabrusený? Možno. A na proč? nevím, možno nepochopil to, co jsem já povedal, alebo to pochopil zle skôr. Zobral to z takej nepřátelské stránky moc vzhledem k úmě a celému, celé té věci. veci. je to fighterské a z té stránky to mohl zobrat skôr. Tak si vlastně, jako, abychom to uvedli lidem, kteří to tady nesledují, Vladomoravčík vlastně se tak trochu zranil nebo chytil spíš těžké KO a v tu chvíli bylo volné místo na to září nebo september, na devátý měsíc krátka. A ty jsi se víceméně přihlásil sám takovou výzvou na Facebooku nebo Instagramu? Instagram. Na Instagramu? Instagram to odpálil. Ale <laughs> to odpálil. <laughs> Mali jsme len takovou debatu v gyme, jakože v Spartaku se počas tréninku a tak, že co by bylo dobré spravit, tak ještě, aby, aby, aj došlo k něčemu takému, že aby byl ten zápas. Mali jsme nápad s Chalanmi za Tylom a tak, co je tam partia, tak jsem to zrealizoval. Mm. Velmi rychle? Rychle. A z toho vznikl mezi váma teda Igor ti na to napsal co do komentářu? Uh, že nejsem adekvátní, super, a že... A nevím, nepamětám si to moc, co mi písal přesně už. Radši? <laughs> Radši si to nepamätám, ale že nejsem adekvátní super, čo som moc nepochopil, lebo však o adekvátnosti sa to nemusíme baviť, lebo to mi keď mi to napíše Atila alebo ešte Lajoško alebo nech mi to napíše UFC fighter, tak potom o adekvátnosti sa môžeme baviť, ale ale za to netreba to bradné nejako zle, že čo ja viem, že čo som ja spravil jakou výzvu, však čo je na tom. Normálne som natočil niečo. Ja nehovorím teraz, že sa jeden stávat do tej nepřátelské strany. Dáme si fight, bude to všetko v pohode. Mm -hmm. Podľa mňa. Mm -hmm. Určitě. Určitě, určitě. A... a bude to určitě dobrý fight. To si myslím. To nebude žádná hloupost. To si myslím. Takže. Myslíš, že to bude posto, postojářský fight, když jste dva postojáři, který tu zem, nebo se naopak zkusíte přesvědčit jeden druhého, že jste ten takedown napilovali a dokážete udržet na zemi? Čo já, ne? Tak spíš, co čekáš od něj? Že tě bude chtít rozbít těma loktama tou tvrdostí? kterou on se vyznačuje, že to je prostě ten člověk, který miluje, když Bude chce být tvrdý, určitě. No. Ale není povedané nikde, že mu to vyjde. V té klidke to bude úplně jiné. Co? On tam bude prvýkrát, já tam budu jen krát, takže to je dobré. Je to rozdíl? O, oproti ringu? Ne. Nebo rozdíl? 1-0 oproti 0-0. Tak určitě. Když jsem vyšel do prvého fajtu, tak podle mě teraz do druhého se mi bude nastupovat úplně lépe. Mm -hmm. Alebo tak, bol som taký, keď som išiel do prvého fajtu, že som došel do tej klietky, tak som ešte bol taký neoťukaný. A ten prvý útok, to bolo brutálne, nepríjemné. Ja si presne pamätám, čao ma zobral, hodil ma, ja som 10 sekund sa točil úplne inde. Attila mi kričí, Danko, to sa do druhej strany. Až potom som sa vlastne prebral, že kde som. Až potom, že ježiš, gozaj. Tak som sa už potom, som dobré, už som sa dobre točil. No som bol zmetený, najprv po tom prvom takedowne. Čiže, ale ja nehovorím, že to teraz bude zápas o takedownoch. Ale může být. A o takedownoch. A jak si o něm sníváš? Jak by byl ideální scénář? Aha, nechcem o ideálních. Ne, ne, ne. a, ne, ne. <laughs> a my váš to před svýma zápasama, že tak jako si je... No jasné, non stop. Jo? Teraz, teraz ja non stop ráno sa zobudím, idem na trénink a ďalšia věc, čo je v mojej hlavě, buď keď idem v aute alebo hocičo, tak furt myslím na toto. Pro na to je... Mm, strašné, mi to pasuje, akože baví ma to strašné. Uh, Celkovo MMA a tie tréninky. A všetko toto potom, toto okolo toho zápasu, teda stále to mám v hlavě, takže se z toho těším. – Takže stand-up je historie? – Hej. – Jo? – No určitě. – Aha, vidíš to. – Určitě ano. – A ty jsi šel teraz... ten první zápas 84? Uh, – Catchweight jsme měli 80. -ku. 80 -ku, 77 jsme měli, že oni dali vědět 8 dní před že chcou nějaký zápas, tak já ja jsem, já ja měl 87 kg, tak hovorím 7 kg dám dole za, za týždeň ale na 77, aby som dával 10 kg dole, to je pro něj. si chodil výš, ne? ano, uh, ano, 84. Aha. 84, 84 chodil, Aha. Áno. A z toho tyboxu si se odnesl jako jaký největší skalp, tak jako, kterýmu bychom měli tleskat. Skalp nejlepší. No podlám já teraz, co se dáří tomu čávovi, tomu španělovi, ten Ruben Lee. Uh -huh. Uh, jemu se celkom darí teraz postojí tak po Evropě, tak podle mě s ním som mal dobrý zápas a zlomil som si v něm ruku. Dokonca cez zadný direkt som si zlomil v něm ruku a vyhral som evropský titul s ním. V prvom, to byl 5-kolový zápas, 5x3 a v prvom kole som si asi po dvou minutách zlomil ruku. Celú strpnu to som mal. <laughs> Došel som do rohu a hovorím Ferovi starému, už jako trenérovi z Hovorím, Ferry, že ja mám zlomenou ruku, a hovorím, že mi trpne ruka, že zruš to. Čo můžeme rušit? Tak zadna bude len na lakte, na lakte a tak. <laughs> tak jsem len boxoval se ruku, kopal jsem stále low kick zadný a tak no. A zkoušel jsem, na čem vypasoval. No jdeš, dobrý. Ale dobré, vyhrál jsem zápas, tak, tak to možná potřebuješ být zraněný v zápase. Ne. <laughs> <laughs> ne. Ale je, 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 to, je to o tom, že vlastně to, jednak to velké vítězství a jednak taky to překonání sebe sama, jakože... Hej. To mě hey. vždycky zajímá ten moment, kdy bojuješ v tom zápase jako s tím zraním. A všichni říkají, bolest, tam to... je tolik adrenalinu, že to vlastně až tolik necítíš tu bolest. Je to no, tak? no necít, necítíš to vůbec. Te teoreticky vůbec. Jakože byl jsem obmedzený, lebo, lebo on mi, fero mi ještě křičí, zkus mu dát zadní, že zadnou, normálně, že direkt. Tak išlo jsem znovu, jsem si rozboxoval něco, dal jsem zadní, lenže já jsem mu nemohl dotáhnout vůbec, takže mi hned strpla zas. Tak hovorím, že, hm, že zadní už nebudu zkoušet už no, no. druhý hrát tak bolo toho dost. Ale že prekonal som sám seba, bolo to také zaujímavé. A ani som necítil takú únavu, fúr som fůr mi hlava pracovala ako. Že ani som nemyslel na tú únavu ani nic, že, že, teraz je ešte na štvrté kolo alebo čo. Jasne. Bolo piaté kolo a bolo dobre. Všetko bolo v pohode. Zajímavý, zajímavý. Takže tak. No, ty se směješ, víš, to, když necítíš zájem. Já zároveň. nevím, mě ten adrenalin asi nějak nefungoval, nebo já nevím, co. <laughs> já jenom vidím, jak mám nohu takhle, jak hokejku najednou, koukám na to, takhle ležím na zemi a cítím jako hroznou bolest. <laughs> to bylo na Heroes Gate, jo, jo, jo. tvoje první porážka v kariéře. No, v profi, jako no. profi, ale... jasně. A vlastně jako ty jsi vzal soupeře tak trošku ho... jakože do takedownu, z ho a spadli jste na tebe. Jo, já jsem ho házel, už jsem ho hodil, Teď jsme spadli a já jsem tam měl takhle nohu a tady jsem se takhle zlomil, přitral šlachy v nártu, všechno. Ještě jsem se jako pokusil vstát najednou, takhle cítím, spadnu, lehnu si na záda, takhle zvednu tu nohu, podívám se na ní, teď ji vidím, že je fakt tak hokejka, takhle do strany, celá do strany. Já to viděl, no. No, tak co bylo? <laughs> to byl hrozný šok. A, no. Co je horší? Ten vlastně vizuální věm, a nebo, v, a v tu chvíli pochopíš tu bolest? No já si jo? taky myslím, že prostě jak jsem to viděl, tak jsem si najednou řekl, že prdele, teď tu nohu mám úplně na druhou stranu, jako kozí jako nohu skoro, tak jako co s tím, no. no. To bylo hodně nepříjemné, já jsem tam byl v té ale... No já jsem taky půl roku nemohl chodit, že jo, normálně. A jaká byla nakonec diagnoza? Ježíš. Už ani nevíš, kolik toho bylo zlomený, jsem myslel, víš, jako a co všechno já se tam, se tam hlavně byly ty šlachy přetrané nejhorší, co jsem tam měl, já jsem tam měl asi tři šrouby, tři šrouby, jeden mi trčel ven. A tam šlo o to, že by a... už možná ta noha nemusela fungovat tak jako předtím, víš? No, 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 no. já jsem slyšel i prognózy, že se to jako může nepodařit úplně. No a naštěstí to dopadlo, jakože je to v pohodě a Normálně zápasím, fungují všechno. A zpravilo Jenom... se to jednou operací, nebo jich bylo série? Uh, měl jsem dvě. Vlastně jednu, když mi tam dávali ty šrouby, jako rovnali mi to. A pak jsem měl ještě druhou, kdy mi tam dráty z toho vyndávali, ještě něco s tím dělali. To už jsem pak jako skoro normálně chodil, takže to bylo v pohodě, no. Mm. A to si má vonku z kole na šroub? Ne, tady ne, ne, jsem ne, měl, měl, tady, takhle, zroda. tady, takhle, tady jsem měl takhle ven. Č. Uh. No. Tři Jak tři si chodil obuty? No, no vůbec. Mě to, Já jsem vůbec. nenosil botu třeba mm -hmm. první dva, první měsíc, myslím, že no. jsem ani botu nenosil. Jsem to měl v takovém kipsu, který mi pak sundali a to mi vyndávali zaživat, ten drát, že jo, z toho. To ani Ten, týdne. co koukal ven. No. Protože to nedělají ani ženským, no, Už. to nevím. Fakt, jo? A jestli se mi spíš ten doktor nechtěl, jenom tak jako… Nekeci. No. Tak a nebylo to tak jednoduchý zase? No… Bolo to? Bolalo, no. Jo. <laughs> jo? Tak když vidíš, jak to z toho živýho, že jo, takhle vindavaj, takhle, ten hřebík. A to není jako hladký drát, který jenom vysuneš, to má nějaký jako vroubky. Ne, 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 ne. to byl jako hladký, ale víš co, prostě já jsem cítil, že mi normálně jde kus nohy ven, že jo, takhle, pomalu i s masem. Jaj, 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 tak nejlíp. nejlíp ale už v pohodě, jako teďka už cítím maximálně jenom, že se změní, změní počasí a tlak venku, takže je dobrý. Fakt? Jo. v noze to cítíš? <laughs> jo, jako cítím trošku, no. Jako, že když mě pobolívá, tak se říkám, ah, no, možná bude pršet. Nekecej, <laughs> jo. To je A, a, a bavil se o tom s někým, jako jestli to k tomu patří, nebo že takhle v noze, jako? Ne, z, tak jako většinou to jenom takhle říkám, že to je takový radar můj, trochu no, a oni se nad tím všichni zasmějou, Jako, funguje že to si... i na holky? Počkej, já... <laughs> Víš, že vejde nějaká hezká do místnosti a to bude za Ale... chvíli cukat noha? To ne, bohužel. To, to začne cukat jinde. <laughs> <Okay>. no. <laughs> no. No, no, <laughs> no. Co je To by že začne za... to cukat jinde. Jo, jo, jo. <laughs> <laughs> Ale dobré pohodě. No. <laughs> Jdeme dál. <laughs> uh, no a ta oba dva vás tady mám vlastně jako poprvé, tak jenom takhle v rychlosti, co vás to přimělo k tomu, že jste uh, se dali na nejtvrdší sporty? Jak ty se dostal vlastně? Protože ty jsi sportovní talent velký. A dělal jsi něco předtím, nebo? Hele, já jsem dělal judo od malička, jako od malička, nevím, tak šest let, od česti. Mm -hmm. Ale to jsem dělal tak, jako abych se hejbal, nic extra, nějaký zápasy, ale spíš taková sranda jenom. No a pak zhruba ve 13, 14, tak nějak jsem zkusil Thai box. No a u toho jsem tak jako zůstal, chytlo mě to, začal jsem zápasit, Thai box, kajničku. To, uh, to uh, Jo, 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 jo. jo Hnumanu, no. A vlastně s tím, že jsem dělal to judo, tak jsem si řekl, proč tam MMA, no. Tak jsem hnedka začal trénovat MMA a ne, no, prostě mě to baví, no. A jak, ty jsi tam, no? Jak řekl, jsem poslouchal toho Vaška Mikuláška, jak říkal, teďka na tom prime možná jsem nějaký narušený, ale mě to prostě baví. <laughs> Takže to máš stejně. No, asi jo, no. <laughs> A ty jsi tam měl ještě jednoho partáka, k sobě, Kubu Tichotu. Jo, jo, no. V Hanumanu, že jo. jo. A tak trochu jste se jakože předháněli, že vy dva jste byli hodně odskočení od toho zbytku, nebo ne? Hele, no jako hecovali jsme se, prostě jo. víš co, tak když máš takhle parťáka, s kterým jsi zavřený skoro furt v tělocvičně, tak jsme prostě makali, oba jsme se zlepšovali. Co jsem zápasil já, tak vždycky zápasil skoro i on, takže máme oba, že jo, zhruba třeba pady, do 50 zápasů v amatérek, že jo, no. A on zůstává v No, hele, on odešel teďka za Numanu, on trénuje teďka u Reindersa a... a Říkal mi něco, že už jako chce taky pro F66 něco takového zkusit, že protože jako teď už není kam v amatérech se mm. posouvat, víš co, jako on by hrál snad v té jeho Africké republice, nějaký zlato přivez, tam z toho African Open, tak jako co, co, co dál, že jo? Kam, kam tady? Už jako v amatérech, to už není žádná logická cesta naší do profi, ale to už si myslím, že mohlo přijít mnohem dřív, jo. ty profesionálové, no i u mě možná i. Protože tady nejsme v Rusku, tam oni zápasejí furt, že jo, tam hmm. wrestling, všechno dohromady, oni si můžou zápasit v čem chtějí, kdy chtějí. Tam nejsou ničem limitovaný, že třeba tady v boxu nemůžeš dělat, zápasit snad v ničem jiném, v tajboxu, boxu, že jo. A oni tam mají snad všechno dohromady a zápasej tam, takže u nich nazbírat nějakých 50-100 zápasů, to zabere tak dva roky maximálně. Hmm. A proč to teda přišlo dřív? To není otázka na mě. Ne? No, jako já jsem možná i chtěl dřív do těch profesionálů, víš co, ale furt tam bylo něco, jako že musíme vyhrát nějaký, prostě třeba ten IMAF, že jo? Aha. Ne, jak to I, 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 IMAF. IMAF? No. Ne? Je to IMAF? Jo, je to MMA. Že? International. No. MMA Federation. No, no, no. Jakože i... nějaký velký turnaj. No, no no, Myslím, no, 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 A no, potom vlastně přejít to do profi. Matemský, no. To se nepovedlo. No, já jsem byl třetí a stačí mi to. No, a tak říkal jsi vyhrát. <gry> jo, tak, no, se. tak. Nepodařilo, a... ale už jsem musel dát. A je to vlastně je to ten základní spor, kvůli kterému si odešel vlastně z Hanumanu? Protože vás odešlo teď jako mraky, že Petr Macháček vychoval spoustu kvalitních Já uh, už jsem odešel amatérů. dva roky zpátky, ale tam byly spíš řekněme osobní neschody a a tak. No. Nechci to už dál rozebírat, jako osobní hmm. neschody byly a neporozuměli jsme si v nějakých věcech a takhle bych to asi nechal. A s Kubou Tichotou jste se nebavili, proč odešel teď? Jo, jo, jo bavili, ale to bych taky radši asi ne. nerozebíral to, až on asi se taky do oktagonu dost, dostane, jo. ale tak on je docela šikovný, uvidíš, no. teď víš, ne, dělá docela. Zlává, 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 zlává. no, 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 tak si myslím, že Až tady bude sedět na mém místě, tak, tak se můžeš zeptat. A no, tak je to zajímavé jenom takhle. A ty jsi, ty jsi se dostal k tomu jak? Ty jsi byl taky takhle hodný sportovec, nebo si byl uličník, co byl neskrotitelný a tak ho poslali za trest? A ne, však byl jsem až sportovec. Od, od šestich rokov jsem hrál fotbal. Aha. Ani protože 8-9 rokov, do, do nějakých 14. potom jsem začal. Prvé začal jsem len tak boxovávat s kamarádmi na základní škole, potom jsem začal chodit do Trnavy na box. Potom jsem přešel do Thai boxu už v 16 jsem měl tuším první amatérský zápas v Thai boxe. Už v 16. -tich. A... No a tak. Len teraz to... Nebyl taký pohyb už na té scéně. Ani v Thai boxe. A tak já ja jsem cítil stagnaci, hlavně u mňa osobně. Žádný posun, tak ma to trošku tak demotivovalo. Uh, Spartacus Fight Gym je taký... Um, všetko jsou tam... Chalení, co se týká MMA vl hmm. vlastně. A... Skoro... Všetko špička, Co se týká té partie, s kterou trénujem, Aha. a tak, no, bavilo ma to. Už prvý ještě, ešte, když jsem robil thai box, tak jsem byl na prvním v takom večom v Tajsku. prvýkrát kradl jen Byli jsme len sami dva, a on už tedy, že. Danko, že skúžeme mať, tak, šeli čo, mi hovoril. Uh, fur som sa do toho tak nemál nejako, ale. Mm, baví ma to strašne, lebo je tam veľa možností. Aj z toho klinču, aj je mi to také blízke. No a potom, teraz naposledy sme boli ešte s Lajošom, vlastne minulý rok v auguste, sme boli na kempe v Tajsku a sme mali také debaty sem tam na izbe, trošku som mal také de depresívne stavy, alebo lepšie povedané som sa opúšťal, že ma už nebaví ten Thai box a tak, ale už stále hovorí, že dojdeš domov teraz, že budeš drillovať MMA, že budeme trénovať a tak, a že dáš sa na toto. Že už, že už to, že box už nechodí za hlavu, tak jsem se vrhl do toho, tak, že naplno. Hmm. A cítím se v tom asi, že i lepší než v Tideboxu original, originál. Jo, no jasné. A ty jsi jeden z těch, který hodně výrazně můžou porovnat, jaký to je být v ringu a jaký to je být vlastně jako v kleci. V čem je ten sport jiný? Nebo řekněme, ne ten sport, ale to prostředí toho ringu a té klece. To... Uvědomil jsi to v tom zápase svým prvním MMA, nebo když trénuješ, mm -hmm, že ti tam něco chybí, ponoření do provazu, nebo že tam něco přebývá naopak? No, jakože je tam větší, je tam větší priestor, je, je to úplně jiné, lebo ten super nemáš ho kam zavřít. Víš, št, uh, ring je taký štvorec Jas. a když si ho natlačíš do rohu, tak můžeš si ho tam rozrobit hoci. hocičo klietka je taká, že i keď ho naháňaš, tak on se ti stále po těch stěnách môže hýbať někde úplně jinde. a je to také těžší, si tam zavrieť supera alebo něco. Jediné, že mu spravíš nějaký dobrý útok, dáš si ho na, dáš si ho na to pletivo a dokončíš ho tam nejako, ale ne je to až také... Takže to by MMA v ringu vyhovovalo? Ní, uh, nie, takto ne? je to dobré. V je to dobré. to je to dobré. Tebe se moc ptát nemusím, protože ty máš dvě porážky a dvě v ringu. Jedna teda zraněním a druhá přišla vlastně jakoby teď. Hmm. Když by ty jsi to měl popsat, ten rozdíl ring pro vás oproti pletivou kleci? No, tak v první řadě tam prostě tam nemáš kde v tom ringu, že jo? To stačí, jenom aby si tě natlačil, přesně jak říkal, a může hned takedown, cokoliv. To je spíš, no, jak, jak říkal. Bavíme to... se teď spíš jako o tom tvojem víc, zápase, co byl poslední, hmm. že on na tobě furt vysel. No vlastně já jsem taky neměl, že jo, kam v tom ringu, a malý? hned jsem se otočil, tyhle zádech, pavuk, co je, kam jdeš, kam to pr Obmezený no. priestor, no. no. <laughs> Prostě ne, ne, nebylo vůbec, kam, no. když jsem se ho zatlačil, furt se snažil dělat prostor za sebou, tak stejně tam uděláš dva, tři kroky a najednou už provazy, tady roh, tamhle zase provazy, tady zase roh, hmm. koukáš, nevíš, no zdar. Ono to bylo hodně velký zklamání pro tebe, pro celý ten tým, pro všechny lidi My okolo tebe. No jsi zase změnil soupeř, člověče. Změnil jsi soupeř na poslední z... chvíli. No, den, a tak bylo... den, před, den před vážením a, a to, bylo to... To, to, bylo, to bylo i jako min, na to minulém Hero, Heroes Gate, se měl jít s tím soupeřem, jak s ním tečel Buchinger a oni mu nedali uh, výzvu nebo něco no, takového, nevím, no. prostě ho zastavili na letišti, že nikam najede. No a najednou koukám, ne, proti mě stojí úplně jiný kluk, jo. a tady, tady tady před, den před vážením vlastně mi řekli, no hele, jdeme catch a máš nivěl soupeře. Já, no dobrý, no, tak co se dá dělat, tak jdem, no. A zpětně za to, to hodnotíš, jak to rozhodnutí a ten zápas takovou, nechci říct vážnost, a ty to necháš samozřejmě na manažerovi a trenérovi. Mm. A mě Mně to je docela jedno, prostě já jsem se tam... Já jsem si tam šel poprát, udělat, zkusit to. Prostě jasně, šel jsem tam vyhrát, chtěl jsem vyhrát. A nevím, no, mě to prostě baví, jako i když jsem prohrál, jsem docela rád, že teď asi ta přišla, teď přišla ta porážka. Protože já mám o to větší odhodlání, kam víc na tréninku, baví mě to zase o něco víc a cítím, že podávám lepší výkony, no. Takže, dobrý, no. Nedá se nic dělat, nedá se svítit prostě, no. Tak to chodí občas. Asi. Vlastně. Ty jsi 70, teď vážíš kolik, jenom tak, by the way. Já se zvážím tak týden před vážením, já jo. teď fakt nevím. Ah. <laughs> to je z tu váhu, my tady <laughs> máme váhu, nevíš, že... nevíš, ozaj, jo. nevíš, ozaj. Co, kolik bych tak mohl mít, no. Baj oko, já si pak stopnu a můžu říct. To ti Ne, já fakt nevím, tak třeba 7.8 mám, 7.7, 7.6, tak nějak, no. Jo. jestli se to furt hejbe, já se, nebo já nevím, jestli mám doma blbou váhu, nebo co, ale já se zvážím večer a mám... <laughs> Třeba 76 kilo, zvážím se ráno, mám 77 a furt takhle, já nevím, takže... No, tak kilo není jako, no, to je tak jasný. Hele dejme tomu, a tak okolo 76, 76 kg. mám. 76, tak to není to víc. 7,7 bych dal taky, v pohodě. No tak to je vědětní, to by to dožral, ale 6,6 <laughs> ale, ale je nesmysl? No, ale... Teď jsi, dá se říct, můj zaměstnavatel, Ondro, řekneš mi, jdeš tuhle váhu, jdu tuhle váhu. Fakt? Čus, tak půjdeš s dvořákem, 57. <laughs> ne. Hele, tak uh, bez, to si... bez nohy. Bez nohy, víš. <laughs> uh, no a když, ty vážíš kolik dál teď? 86 kg. Jo, tak máš 10 kg do toho necelých. No, to Děli máš, no, ty máš ale čas. 10, lebo... Ale to už je jako taková váha, jako že ráno se má... nějak zvlášť nehlídáš, ne? Prosím? Že se teď vůbec. nehlídáš vůbec. Ježíš strašně, žerem. Jo? Mm -hmm. Cheat day, no, every day. No. A zmrzlina a taky pára nebuchty a tyto věci. Fůha. Ty udržuješ jako, je... dlouhodobě stravu, nebo jsi taky jako... No, ne. Faktně, ne, jo? Cheat ne, day, ne, every day. Jak říká, říká no jak A nepřijde vám to jako, že Nezodpovědné. no? Ale my jsme mladí, máme asi rychlý metabolismus docela, že jo? Bych řekl, že u mě se to spoluje docela rychle, takže... Jako já nevím, no já, i když bych si tam nedal ten kousek té pici, nevím, prostě úplně food v pohodě, každý den si já to klidně můžu dát, to, to, to a tomu rozumím, dobře. rozumím, ale já se sem tam zamyslím nad tím, to zodpovědností, že má by to trošku jinak. Zamyslím se nad tím na také tři dny. A po na čtvrtý, a čtvrtí, <laughs> na čtvrtý den zem. Seru na to asi... 4 4 Všechno, co jsem tři dny neměl do ženu. Ne, víš co, Ale jednu věc, že já jsem se jednou bavil s trenérem Novákem od uh, Martin a on říká, hele, Martina by taky jednou za rok chtěla jít prostě uh, se napít někam s holkama na oslavu. Jenomže ten den, kdy tam jde, tak už na to myslí, ten trénink za nic nestojí. Uh, pak tam jde, uh, vrátí se, je úplně rozbitá, druhý den nemůže vůbec trénovat. Uh, třetí den prostě se tak jako do toho trošku jakoby dostává, já to poznám na stopkách, na všem, že to prostě není ono. A teprve vlastně čtvrtý den se jako vrátíme jako do nějakého prostě normálu, soustředěnosti, zažranosti a tak dále. A tak to je divný. A ty, a ty, Ale počkej, počkete, a ty ty alkohol. si... O alkoholu se bavíme. – No, o alkoholu Aha. a o porušení životosprávy a tak. A, teď, a on říká, a teď si vím, že to udělá šestkrát. A to je prostě nějakých 24 dní za rok. A tam má v Koreji prostě jako že oproti ní 20 frajerek, který to neudělej. Ježiště. Takže to je to rozhodnutí. Jestli chceš být ten nejlepší na světě. Nestrašondro, ne... to je strašně No a ne, ale mě to jenom zajímá, jak se na to jak se na to díváš, protože vy dneska se dostáváte na pozici uh, extrémně sledovaného sportu, který je jeden z nejprofesionálnějších a nejtěžších zároveň. A vlastně to je to, co mě se třeba líbí, když Carlos, jako vždycky říká, já vím, že jsem udělal víc než ten druhý, a já teď s ním žiju relativně intenzivní život od toho února. A fakt musím říct, že ten frajer prostě nevezme do huby jako špatnou věc, že jede furt profesionálně, že fakt žereš žrádlo úplně bez chuti, brokolici, kuře a kolem něho lidí jako tohle. To je taky divné, jako to může bavit ještě. No ale to je přesně jako by o tom, víš, kam až chceš jako, že mě zajímá, jestli nad tím vůbec jako přemýšlíš, nebo si říká, teď jsem mladý, teď můžu cokoliv, protože přesně to spálím, mouka, seru na to, hmm. alkohol taky občas nevadí. Jo, ještě jedete tuhle notu. A já to no. nehodnotím, jestli je to dobře nebo špatně, jenom se ptám. Já jsem asi takhle ani nad tím nějak nepřemýšlel. Alkohol ale... vůbec to není ne? dobré. Ne? Hmm. Hmm. to vůbec, to je blbost úplně podle mě. Ale jakože s jídlem, čo já vím, jakože... Ja mám také období, že, že žerem moc ozaj, že můžu se hambiť. Ale někdy jsem aj taky disciplinovaný. Hmm. A tak dů, podle mě je důležité, když se dostaneš do té fázy už také, že 8 týdnů, 7 týdnů před zápasem, tak tedy si dávaj pozor, aby ti dobře regenerovalo to tělo a tak, z tej stravy a všechno, aby si měl více energie. Víš, protože vy dva teraz... pro mě už kluci, kteří už žijou v éře, kdy přesně ty děláš od 15, to MMA, ty samozřejmě přecházíš, ale v podstatě uh, už byste měli být na té úrovni toho moderního vlastně jako bojovníka, jo, který uh, není bývalý boxer, nebo bývalý boxer, nebo bývalý nikdo a zkouší MMA, že už speciálně ty seš prostě MMA, prostě bojovník se vším všudy. A teď, když to vidíš kolem sebe, jak se to posouvá, jak ta kvalita jde brutálně jako nahoru, sám si o tom na začátku mluvil, rusové, tohle to, to zaplavuje svět, ti bojovníci, tak jestli vlastně jako nad tím člověk přemýšlel, říká si, tak já musím dělat daleko víc než ti nebo já jsem, ne, spíš takhle, já jsem nad tím nějak jako extra nepřemýšlel, já vím, že když jako tak nějak dobře trénu, nebo jako makám na tréninku, tak proč bych si nemohl taky trošku i jako dopřát, proč bych se nemohl na něco jako třeba uh, večer těšit se na to, že si dám jako nějakou sušenku, když prostě můžu, mm -hmm. jako proč ne? Mm, to, mě, mě by to jinak nebavilo, že že bych každý den musel žrát nějaký suchý kuřecí maso, tamhle s brokolicí a pořád dokola. No, já chci, aby mě to bavilo, že Taky, abych se prostě na něco těšil. Když jdu někam do kavárny, vím, že prostě jsem na tréninku odmakal na 100%. Tak proč bych si nemohl dát ten pitomý malý dortíček aspoň? Počkej, jo? v kafe, kafe to jsou velký hovada, ty dorty. No tak ah. jako, hele, Marci Pánovej, to je moje srdcovka, to se nevzdám snad ani v dietě. Ah. Takže... <laughs> a ty jsi vlastně z gymu s Davidem Kozmou, je on pro tebe motivace a nějaká? No, porážím, takže... Jo, jo, jo. <laughs> ne. Ah. ne. tak jako určitě no, taky... Když jsem viděl, že je tady z Davida, co je teď, že jo? No. Tak jsem si řekl, proč ne já, sakra. Hmm. Když může on, tak proč ne já, to taky chci zkusit, já taky chci. OK. Chci, hm, mám na to, tak proč ne? A jak on dodržuje, nebo dodržuje? To já vím, že on po každém zápase prostě musí do toho pítomýho McDonaldu, že jo? Hmm. To asi zůstalo až do dneška, to jsem s ním zažil hodněkrát. A jinak, jako, že uh, vidíš tam nějaké změny v tom jeho přístupu, nebo když ho takhle služuješ? No asi v suplementaci, jako, že tamhle nějaké proteiny, co teďka dostává, tak doplňuje jako poctivě po tréninku, ale teda jako nějak extra, že by asi dodržoval stravu, to říct taky nemůžu, když ne. furt vidím ty runningy, co si jezdí a takhle, jo, jo, jo. <laughs> takže odsaď, pocaď zase, odsaď, pocaď. Okay. Dobrý, dobrý. A u vás je to, jak když vidím třeba, jak uh, je Lájoš, Atila, Karol a jak dávají ty Instagramy příspěvky v tom tajsku, tak ti se nežinírují vůbec ani v přípravě. Čo se? Nežinírují, to znamená, že se nějak nešetří. Mm -hmm. Nebo je tam někdo vyložený jako profí, který je odskočený od všech a na koho se tak díváš, říkáš si ty vole, jako, že ten to dává. Jako, Mne se líbí najvaz Lájoško. Lajoš. Mm -hmm. Všechno, on je blázen. On, on jakože, i když může, tak nezožere tolko somarín, podle mě, jak například já. Ja. Uh -huh. Ale tak zase má i takové období, že nezožere, uh -huh. No ale tak jakože, podle mno, ale už. Co jsi říkal na ten jeho zápas teďkom? Brutalita. Dva vrazy, víš, a takhle ho zabil. Mm. Viděl jsi to? No viděl, no. Predpokladal jsem to, ale ináč. Dobrý, no. <laughs> jo? To Zbuzuje to respekt, to je vlastně tvoje váha, 70 to byla. No, pěkný výkon, musím říct, jako, že fakt dobrý. No. Jsem nečekal, že to bude až takhle hladce, no, mm. jako těžký soupeř. A... Ještě mu tam sadlo přesně to, že čemu sedí šadě, na každého. Přední zdvíhák, zadna, bum. A hotovo. to, Si pamatuju, když jsem udělal poprvé, Lajoše. To měl asi čtvrtý zápas a jsem koukal, to bylo v, v Popradu nebo v Rožumberku, v nějaký takovýhle. Uh, ne, opravdu to nebylo. Bylo to určitě v Rožumberku, v takovéhle zajímavé destinaci. A koukám ty do kluk, úplně prostě říkám, ty to bude hvězda, prostě to hned, bych tedy ještě nebyl oktagon. Ale pak jsme se s Palem bavili a, hned se mu, někdy si pamatuju, že jsme měli nějakou diskuzi a říkám, ty od Klein to, to, bude extrémně jako zajímavý, ten už tehdy mě bavil. No, no, když jsme u toho, tak 70 je relativně dobrá váha v oktagonu, Uh, tak jak ty, jak když by si měl sestavit žebříček prvních pěti sedmdesátek, jak by to vypadalo v Československu? No hele, já si myslím, že i když teď Rony prohrál, mm -hmm. tak si myslím, že asi pořád on jako tady teď bude nejlepší. Jako. Myslíš, že je lepší než Láuš? Mm -hmm. Nebo Laoše budeš jako 66 spíš? Tak já myslím, že mám většinu zápasů v 6 6 mm -hmm. A já někde jsem taky čet, že asi se chce, že se chce UFC nebo něco takového. Tak, že bude chodit 6 6 to určitě. Takže spíš z těch stabilních 70, tak to asi bude. Rony nad Kuzníkem a Štrbákem? No, já si myslím, že by teďka Kuzníka porazil. A i když s ním prohrál. Štrbák, ty jo. No, tak. Teď jsem mi v tom úplně udělal bordel, teď nevím. Teď pak <laughs> chaos. Ondro. Sorry. <laughs> sorry. A Karlo Ne, to je, to je, strašně těžký, ale já si myslím, že tady může fakt každý porazit každýho a že ten zápas je tak nevyspytatelný, že tam může cokoliv rozhodnout, každý malý zaváhání, může celý ten zápas otočit. To je prostě, může taky přijít zranění, že jo? Nevím, to, to, to je hrozně těžký. jako mohl bych se stavit třeba to pět, ale jako nějaký žebříček, že je první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, to bych asi nedal. Nerad. Uh, no, tak se tam jinak. Tak na kom se teď dá, když by si měl vybrat jako jednoho a říct si, tady jako toho v podstatě v klidu porazím a dá se na něm udělat největší jméno? Já jsem nad tím takhle nikdy nepřemýšlel. No to... tak teď je ten moment. Tak Klo, přemýšlej poradit. si, já se nad tím budu bavit s Danem. Jo. A vrátím se k tobě. Jo? Rozumíš zadání. <laughs> okay. Okay, a když jsme vlastně jakoby u tebe, tak vy půjdete 77, což je ještě napráskanější váha. Puh. A ty jsi samozřejmě na startu, takže, ale i tam jsou zajímaví lidé. Tak si ten typ zápasníka, který se dívá, OK, teď mám Daniše a pak děj se vůle Boží, nebo si tak jako už načítáš ten zbytek toho roustru a říkáš si, ty, tady já nevím, tady tenhle, tady tenhle. Načítám si to. Jo? jo? Mm -hmm. A kdo se ti kdo, koho bys chtěl poporážet tak. Mám tam nějaký seznam. No, tak. To mě zajímá. Když si potom tak to potrhám. Jo? Mm to tak zprávět, ale jakože však 77. Myčka je podle mě brutálna. No to baví je. Jakože, když se bavíme o tom, že že čo má OKTAGON 77. například, tak to velmi dobře podle mnou. No já si myslím, že to je evropská špička. Tam je Wittner, tam je Broš, tam je teď… Kozma. Uh, samozřejmě Kozma je jako šampion. A Milan Dětělinka začal uh, chodit 77. Myčku, ne? Ten je 84. sáč těžká. jsem čítal. aj Mach Muradov. Muradov půjde 7, do 77. Pukač Pirát. Pukač, Spůsof, pukač Pirát, no jasné. Uh, No, ještě Kozma. Gábor. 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 No. Koho vidíš jako favorita a pukač Pirát? Uh, pirát. Why? No, zkrátka Pirát je dravší. Jo? Je taky viac fighter. Líbil se ti ten poslední zápas, když ho tam seknul Freda, taky to přední a... Hm, mm hm, mm -hmm, mu tam vyšlo. Taky... Taky dobrý timing no, se s tím no. přední cross, no jakože bylo to dobré. Už nebo ještě jednou No, Máš jako, <laughs> už mám no, hele, jako ne... Já můžu říct, že bych udělal jako nejlepší zápas, a jako asi bych se na tom třeba nejvíc vyšvihnul. A jako můžu ti říct nejlehčí zápas, ale prostě asi by to nikoho nezajímalo. Aha. Tak mi řekni oba, to mě tak Jo, takže myslím, že nejlepší zápas bych asi udělal s Karolem Ryšavým, Aha. protože jsme oba, který jdem furt dopředu a prostě nebojíme se rány a jako asi bychom si hodně dali do držky, no, co, co asi lidi baví. Uh, a jako nejlehčí zápas to je asi Daňko, teďka aktuálně. Nekecej. No. Vůbec tě nepřesvědčil Daňko v tom zápase no, s Karolem? Fakt? Ne, fakt ne. To jako, jak, já nevím, já prostě na něm fakt nic nevidím, ja, sorry, sorry, ne, jo, já nechci, aby, aby to znělo jako fakt nějak na myšleně nebo něco, ale jako já jsem se setkal se soupeřema, který byli od dvě třídy vejš a prostě se mi dokázal porazit, já prostě na něm fakt nic nevidím, sorry no. Ne, to je úplně v pohodě. <těk> ale říkám prostě samo. tak, jak to je, čau, <těk> jak se jmenuje, Daňko? Samo. Samo, samo. čau, samo. <těk> No, no vidíš, tak to je zajímavý, no, protože on dostává teď jako od fanoušků a od všech možných velký kredit za ten zápas s Karolem. Ale ty mu ho teda evidentně jak moc nedáváš. No, jako nic, no. no? Jako... jako nic. Nic. Prostě nic, no. Jak říká, já to je nic. <laughs> OK, no tak jo, to je zajímavý, to je zajímavý. No, chceš taky takovou otázku vtipnou ode mě? Zkus na někoho, jo? trochu. A tak... <laughs> na kozmu, tak. na kozmu. Nic moc, postoje na zem, tak je jako taková průměrnější. <laughs> ne. V Rusku mě nepřesvědčil. Uh, to nechce, že... <laughs> to vůbec. Alebo... Alebo nechcem odpovědět. Ah, tak to nemůžeš teď takhle... Musíš to zkusit, tak já, jsem taky do toho vláka. šel. Já hodím co uváka. <laughs> Nemusíš jako, že to, ale... S kým by, bol, uh, s kým by, by byl zajímavý, zápas, zápas? a na kom by se tak jako zápas udělal. by byl s Muradovom. S Muradovem? No jasné, pohodě, čo? Fakt? Ty kral, dobře, dej mi pět, to jsem nečekal vůbec. <laughs> tak že dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí Muradovové. <laughs> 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 Ale pozdravujem Mahmuda, jakože jasné, to, je, to není nič zlom. Ne, to je jasný, ne, to je jenom... S so všetkým respektem, rešpektom, aj s úctou, s barčím možným, jak se vyjadrují dneska fightery. To jsem len povedal, že bylo by to zaujímavé a bylo by to možno a je dobré, určitě. No tak Ježíš Maria, to je teda jakože. Takhle, můžu ti slíbit, hned tak se to nestane, jo, ale, ale čekáme tě tam. Dobré. Vy, vy, vybuduj vy to a čekáme tě tam. Tak jo, chlapci, zlatí, byla to legrace, uběhlo to strašně rychle. Dost. Hodinku skoro tady kecáme. Něco, co jste chtěli říct a já jsem se nezeptal, já vůl. Jak jsi ty dostal k mémej, Ondro? Já nevím, jestli jsem to někde přeslechl. Ale... <laughs> ty, tak jak já mám jsi, pocit, jsi, jak že jsem to vyprávěl úplně všude. Ale já, já fakt nevím, normálně jsem to nepostřech, ale úplně, jak jsem dneska říkal, něco o podnikání. Já jsem si říkal, no. tyjo, jak se od podnikání někdo dostane k MMA, kdy tady prostě bylo hovno, když to řeknu. Tak to já ti řeknu, protože tyhle ty lidi už to všichni vědí, tak já to řeknu mimo vysílání. OK. Jo? Ty to víš ne, že? No, Měl že taky všude moc, už se musím skrývat. Tak já jsem divný, já si normálně bánu. Ne, ty mě nesleduješ vůbec. A sledu. Ne, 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 jo, sledu. Občas Praky si pustím tím MMA letem světe. Já to sleduju všechno. Na Instagramu tě nesleduju, to je pravda, ale jak sleduju. Napravě. Jedno, to, ale panuška. už je to na nějaký ten piatok. no, je to 20 let, kluci. Nějaký pátek to bude. <laughs> no, vidíš, já to jsem tady ještě ani nebyl, takže... No, kámo, já jsem v MMA tak dlouho, jak ty jsi na světě ale to bude čím dál tím horší z, mého mý, mýho pohledu. Jo? Já Nestraš, tam budu... já se ještě vrátím do práce snad. Dvakrát tak když... čím dál tím horší? Ne, víš, že já tam budu, bude za chvilku to bude 40 let a budou 18 letí, 20 letí kluci. A budu se mě ptát, no jak ty se k tomu dostal? Já, já. Nic to bylo ještě tisíciletí, který vůbec nedokážeš si představit, že bylo. No jo, no tak stárneme všichni. I vy dva budete starý jednou, jo? To vám garantuju. Bohužel, hej, je to super. Je to čím dát tím lepší. Nic, ale to už se úplně nepatří. Támhle jsou fixky. Vyberte si jednu, jakou chcete. Třeba. <laughs> Zlatý. je dobrý. Okay. Pojďme si. <laughs> uh, posledně tady si Kuba vylezal rovnou stříbrnou, což inženýra Vara velmi rozesmálo. Už mu asi neřeknu jinak. Zasel do mě mě inženýra Vara a... No a my se teda těšíme na štvanici. Zatím teda pořád je 31 dní do zápasu a neznáme soupeře. Není to úplně jednoduchý. Uh... Cokoliv mi dáš, Kuba do... dohnul, Kuba dohnal mi řekl, že... Nejsem pro něj dost dobrý soupeř a dost atraktivní, říkám to správně? Třeba... Něco dá se to tak parafrázovat, no, nechci to úplně... Z prostě něco. <laughs> ne, to ne, takhle jako se vší úctou Ondro, ale prostě až vyhraje dva zápasy, tak já si to s ním klidně dám. OK, v pohodě. No, tak já říkám OK taky, no, ale nevím pak s kým budete teď zápasit. Ale to ještě vymyslíme. Někoho najdeme? Legerskýho třeba, ví? To mě ani nenapadlo. Klidně. Co říkáš na Legerskýho vůbec? No, ale to je ten, Tvrd... porazil par... Par... tvrdý, par... tvrdý Polák, velký, zajímavý soupeř, no, ale nevím, co na něj říct, no, takhle asi jenom. Hmm. Lepší než něco málo? Čut, čut. <laughs> OK. Díky moc. Děkuji za pozvání. Já děkuji, že jsi přijel. Makej na vlak. Děkuji, To je taky. Dámy a pánové, ten už odchází rovnou. To bylo vše pro dnešek. Hezké prázdniny, co nejlepší počasí a samozřejmě 27.7. na Štvanici s tímhle bláznem. A hned na tom dalším turnaji 14.9. Mr. Danohromek vkročí do oktagonu a začne nahánět dřív nebo později Macha Muradova, ale předtím tam má uh. Hodně těžký oříšek v podání inženýra Vara. Děkujeme moc. Adios.